Dámy a pánové, vítejte u další epizody ze hry Train Sim World 2. V dnešní epizodě se opět podíváme na její nejposlednější DLCčko Southeastern High Speed, kde tentokrát nepojedeme k tímhletím vlakem, který jsme si ukázali v minulý epizodě, ale pojedeme pomalejšíma vlakama a dáme si scénář, kde tenhle scénář se mi líbí speciálně proto, že napřed budeme muset vlaky napojit na sebe, kde jeden přijede do stanice, počkáme na druhý vlak, spojíme je v jeden velký vlak a pojedeme potom my s ním bůh ví kam. Takže jdeme do hry. Když se nám hra načte, tak se hned spouvneme akorát na stanici, kde musíme počkat na náš vlak, než vůbec přijede. No a chvilku se tady můžeme kochat, aspoň jak to tady nádherně opět vypadá. Všiml jsem si tady akorát některých bugů, kde lidi lítají opravdu ze zastávky, nebo z podchodu opravdu vylítnou nahoru. Pojď sem, ukaž se, jak to umíte, ďáblice. Tak, necháme ji tady. No a teďko, než cokoliv se stane, tak tady, ok, už jsem noviny doplnil. A máme tady náš první vlak, který budeme řídit, ovšem musíme počkat na jinou linku ještě, která se k nám právě napojí. Takže teďko zatím měli bychom správně čekat tady, ale ono se nic moc dít nebude. Takže já to tady proběhnu a podívám se, jestli náhodou tady ještě není něco, co bychom si mohli vyzvednout, jako právě doplnění novin a takovýhle věci, cedule, ale ono to vypadá, že tuhle stanici už jsem krásně proběhl. Jak můžete vidět, ten provoz tady opravdu je to super, jeden vlak tamhle odjíždí, jeden akorát přijel. Na další kolej tady přijede za chvilku rychlej vlak, který tamhle, myslím, že taky tady bude stavět, hele, cedule, výborně, výborně, máme ji. A stejně tak i tamhle vlastně na druhé straně jsou koleje, kde to krásně žije. Když se budeme dívat teďko, tak za chvilku uvidíme vlak, na který čekáme, ten by měl vyjet, co nevidět. Myslím, že jak tamhle ten zajede, výborně, už akorát výjíždí. No a tyhle dva vlaky se teďko akorát krásně spojí v jeden. Na to, aby jsme to samozřejmě viděli, tak si můžeme počkat krásně tady, kde přemýšlím, skočíme na druhou kolej. Au, už je tady tenhle. Nádherný. Nádherný, vážení, moc pěkný. Tady v té hry já se vždycky kochám, tak to už samozřejmě víte, pokud na mě nekoukáte poprvé dneska. No a možná skočím do kolejí, protože se chci podívat, jestli tady náhodou není další cedule. Výborně, tak je tak jo, tohle to máme proběhnutý, chtělej rychle to zvládnem. Splašený nádražák běhá tady po stanici, skáče do kolejiště. Tak, přijeďte. Jakmile přijede tenhle vlak teda, tak tenhle samozřejmě teďko zavře dveře, protože při připojování nenechá nikoho, aby se tady cokoliv dělo. Ok, tak naopak tenhle se neotevře. Napřed všichni nastoupí a vystoupí a potom můžeme jít na připojování. My bychom mohli koukat zvenčí, ale já myslím, že tohle z toho se klidně i podíváme takhle zevnitř, jak to tady vypadá. A na to bychom klidně mohli rovnou otevřít tohle. Zavřeme tady lidi, jak nám se náhodou nelezou. A jdeme krásně tohle napojit na vlak takhle zevnitř. Měl bych teda správně čekat na tom nástupišti, ale já myslím, že ono je to takhle jedno. A hele, tady ten už... Tak, pojíždíme pomaličku. Výborně. A další vlak akorát tady přijíždí. Líbí se mi ten život na téhle stanici. Když spustíte tenhle scénář, je to opravdu hezký. Přemýšlel, jestli bychom se nekoukali zvenčí, ale zvenčí není nic vidět. Chtěl jsem to právě vidět zevnitř, protože on tady potom automaticky, nádhera, otevře všechny dveře a naše vlaky jsou teďko propojený v jeden. S tím, že tady ten, máš tady zavřený dveře, okay, ne, takhle, výborně, zavřeme ho tam. No a jdeme teďko dopředu do vlaku, aby jsme ho my sami mohli ovládat. Máme tady pořád tenhle ten, to je taky moc pěkný kousek, javelin. Ok, jdeme ale samozřejmě dopředu teďko a jdeme plnit naší misi. A jak můžete vidět v tomhle scénáři i jeden z mála asi, tak je vlak absolutně plný, narvaný lidma. Což je super, protože většinou tyhle vlaky tady jezdí prázdný v týdle hře z nějakého důvodu poloprázdný. Tak zavři dveře a hurá dovnitř. Zase klasika, budu to ovládat samozřejmě Ačkem a Dčkem, přidávat tah, takže ukáž tady, odbrzdíme to, break off, i když necháme zabržděnou brzdu. A co to po mně teďko chce? Master key, dáme ho dovnitř, tady reverser dáme teďko na neutrál. A máme otevřít dveře, což dveře zavřít, tady dveře otevřít, výborně, na levý straně. No a když se podíváme, z venkovní kamery. Nádhera. Jedna, máte teda čtyři koleje, tato stáň, čtyři platformy teda, tohle nádraží. Tak jdeme dovnitř, pasažéři už se nakýblovali dovnitř, takže zavřeme dveře. A můžeme vyrazit krásně na naší cestu, kde tyhle vlaky se mi hrozně líbí, jak jsou jednoduchý na ovládání. Absolutně primitivo, jenom dáme tady tah. I ta brzda, velmi dobře to brzdí tenhle vlak, tak dopředu. A vážení, odbrzdit. To jste mi říkali taky v komentářích, já už si nepamatuju, na Twitchi, na streamu, anebo v komentářích na YouTube teďko, jste mi psali, že tohle vlastně je
taková pojistka, aby se mi vlak nerozjel, když bude odbržděnej. Což se na naštěstí nestalo, máme zelenou apply power a můžeme jet. Sittingbourne, ok, máme tam být 10.11, což když se podíváme na čas, máme 10.05. A nejsem si jistý, jestli jedeme pozdě nebo ne. Tak jako tak, máme to 7 mil teďko před náma. No a podíváme se tady, 60 před náma, takže budeme krásně zrychlovat. Což 60, samozřejmě to je 60 mil za hodinu, jedeme britskou linku na britským vlakem, všechno máme i v mílích. A tady myslím, že nebudeme vůbec nějak nic řešit na této trati. Velmi pohodová trať, sem tam projede tady nějaký ten vlak. A ta grafika samozřejmě opět. Nejde se nekochat. I ty okolní baráky, vypadá to všechno velmi hezky. Tak jo, pomaličku zrychlujeme, máme už 50 mil za hodinu. Zvyšuje se nám tu limit na 70, což je super. Tohle to je parádní. Budeme si teda hlídat naší rychlost, 60, 6,5 mil před náma. Myslím, že na půl míle, až to dojedeme, tak stačí brzdit. A máme no 5 minut 15 vteřin zhruba, máme, až bychom tam dorazili. Tak co tady vypadá, whistle? A máme tady whistle, je tohle to whistle, výborně. Tak zahoukáme takhle, protože třeba je tady nějaký přechod, nebo bůh ví co, nějaký malý políčko, tady farmáři možná, a tady, tohle to bude určitě vončo. A znova whistle. Já si teďko nevím, na jaký klávesnici to je, takže to vždycky budu muset naťuknout tady na tom menu. A jedeme 70 km za hodinu, blížíme se k té 75. Pomaličku teda budeme ubírat tah, aby jsme to vyloženě nepřestřelili, ale budu se snažit samozřejmě jet co nejblíž k tomu limitu. Tak, P1. Chtěl by to nějaký ukazatel, jako máme v těch jiných vlacích, kde nám to ukazuje, jestli zrychluju nebo zpomaluju. Myslím, že to bylo právě u toho Javelinu, nebo jak se jmenuje, nebo jestli je to přímo jméno, nevím. Tak tam nám to krásně ukazovalo na té předchozí lince. Tady musíme jenom hlídat postupně. Vím, že vlastně tady se dá teďko nastavit, aby jsme si tady nastavili sami rychlost, což by vlak automaticky potom udržoval, ale no, ubrzdit, tak výborně, ale to bych potom opravdu skoro nic nedělal celou jízdu, takže já to ani nastavovat nebudu. Co mám pěkný počasí dneska, pěkný výhled, krásně hladce si ten vlak jede po těch kolejích a zvyšuje se nám tu limit na 85, takže dáme plný tah, ono se mu moc nechce tomu vlaku, koukám už teďko, přece jenom 85 mil za hodinu, krásná rychlost. Tohle vážení britský venkov. Kochejte se. Chtělo by to, nebylo by vůbec špatný, kdyby do hry byla přidaná možnost rychlá kamera na pasažéra, aby jsme se vždycky mohli jenom přepnout a kochat z pozice pasažéra, abych tam nemusel vyloženě jakoby odejít odsud. 4 míle už nám tedy zbývají. A kolik jedeme tady? 8. Okay. Tohle to možná bychom mohli stihnout. Jedeme teda přes limit malinko. A nechci brzdit, jenom tak, ubereme tah, necháme coasting, ať to jede krásně, 90, výborně, tak zase začneme zrychlovat, ať jedeme plnej. A tady, já už jsem tuhle trať jel, myslím týden, dva týdny dozadu, jsem si ji projel, abych tak nějak věděl, co bude, protože vím, že tady jsou potom značky, když při odbočení doleva musí zpomalit na 40, já jsem poprvé tady úplně zbytečně zpomaloval, tak whistle. Pořádně, ať nás slyšej. Krásný, jak tím vlaky, ten vlak prostě jak projede, já nevím, kolik jedeme teďko, 90, 150 km za hodinu možná, což asi brzdu nedáme teďko, necháme power takhle výborně, tak na 90, 2,9 míle, zbývá nám teda už jenom pár minut, aby jsme to stihli, možná vyjedeme pozdě, protože jsem se moc kochal tím napojováním vlaku, jak se tam i otevřely dveře, to se mi líbilo, a dáme zase vysel. Já nevím, jak moc nebo málo, já hádám, že to je asi na mašinfírovi, jestli chce zatroubit, zapískat píškelou, hodně nebo málo. Ale radši asi víc než míň, aby jsme měli jistotu, že nám tam nikdo nevlítne. Nebo spíš, aby jsme minimalizovali šanci, že nám tam nikdo vlítne. 90, teda zelená, výborně, ne, 70 jsem chtěl říct. A jdeme... Kaž tady 85, nebo co to je, 85, takže jdeme pomaličku brzdit.
Tady nevšiml jsem si, jako na spousta tratí, vlastně jak vám to říká taková ta značka, že hej, bude se zpomalovat. Tady mi přijde, že ty značky jsou opravdu daný jakoby přímo teď, prostě začni, teď odsud je 85, bez nějakého varování na zpomalování. Ale když tam rozdíl 85-90, možná protože to je malej rozdíl, tak tam ani takovýhle varování není. Další vlak tady před náma. Pěkný. A budeme brzdit 0,9 míle, tak dáme brzdu na dvojku, pomaličku, ať to tady šelichá malinko. A budeme teda asi pozdě, no. No i když máme pořád přes minutu na to, aby jsme zastavili. 0,7 míle. Tak 60 jedem. Možná těch 60 pojedu teďko. Tak 900 jardů, 800 jardů, už to začíná rychle klesat. A nechci dávat brzdu na trojku nebo na čtyřku, chci nechat co nejvíc. Tak nějak, aby to bylo opravdu příjemný pro pasažéry, kde škoda, že tahle hra vám vůbec nedá nějaký měření. Na konci vám to ukazuje akorát, jestli jsme třeba jeli rychleji, než jsme měli přes limit, ale neukazuje, jestli jsem třeba brzdil zbytečně z hurta nebo něco takového. Vím, že u tohoto vlaku je opravdu jedno, jestli se rozhodnete dát hned plnej na rozjezd, ten vlak se bude plynule rozjíždět, ale nevím, jestli to platí pro brzdy, když dám hned čtyřku brzdu, to je vlastně snad emergency, nebo trojku brzdu, tak jestli ten vlak bude krásně pomaličku přibržďovat. A jak to vypadá s časem? Vážení hokej, 9 vteřin. A tohle z toho jsme teda malinko zpoždění, ale já myslím, že tohle se absolutně, nejsme v Japonsku, takže pár vteřin se absolutně počítá jako super. Tak, trojka zabrzdit, vážení, ten čas, to je boží, mám z toho radost. Tak, rychle, otevřeme dveře a jdeme se podívat, samozřejmě nechci otvírat okýnko, chci otevřít dveře, jestli tady není něco, co bych mohl vyplnit. Tam se nedostanu, mapu tady už jsem objevil, ale myslím, že na druhé straně, tady se máme noviny, to taky už jsem teda objevil. Ale no, na druhou stranu, na druhou platformu bychom se měli dostat, což tady nahoru nepoběžím. Tak lidi, jak jste na tom, tady není nic pravděpodobně, jdu se podívat jenom rychle semhle nahoru a tady nic není. Lidi už jsou skoro půlka času už utekla, takže nebudeme prozkoumávat tuhle stanici, na to se když tak podívám jindy. A rychle zpátky do vlaku, ať můžeme odjet na čas. Přijeli jsme opravdu krásně, možná jsme jeli někde i přes limit, to si nejsem jistý. Ale sedneme si v pohodě, zavři dveře. Okno necháme otevřený, i když necháme zavřený možná. Tak. Ty zvuky jsou stejný teda, ok, i když jsme zavřeli okno, ale to nám asi prostě hučí jenom tady, já nevím, Bůh ví, co, jak je to postavený. Tak, zavřeme to. A nejsem si jistý rychlost, jaká tady byla, 90 nám to tam říkalo. Tak, můžeme vyrážet. Dáme teda plnej automaticky hned Rainham. Pět minut na to máme a něco, 5 minut 45 vteřin, to bychom mohli stihnout. Je to o dvě míle kratší snad mezi těma zastávkama, uvidíme. Tak jako tak, nechám plnej, aby jsme se... A jdeme se kochat zvenčí. Nádhera. Máme tady zase, ok, limit 90, krásný, takže necháme plnej tah. A myslím si, že teďko na tomhle z tom úseku právě bude to varování, že pokud pojedu doleva, musím zpomalit na 40, což my zpomalovat teda nebudeme, to je potom odbočka na stanici, kterou my vlastně přejedeme, ani tam stavět nebudeme, jsme asi nějaký spěšný vlak, něco takovýhleho. Což tady, ok, doprava 20, taky nejedeme. Tady se to vlastně, tady to bylo poznat i podle toho návěskydla, že nám to neukazovalo, aby jsme odbočili. Ale tam s tím varováním si nejsem jistý, jak to funguje. To uvidíte za chvilku, vám ukážu, co myslím. 60 mil za hodinu. Máme plný výkon pořád. Tady pořád 90 nám to ukazuje, krásný. Takže necháme plný výkon. Už to zpomaluje malinko líně. Tak jako tak jedeme stovkou, docela rychle svížně to jede. A krásně zelené. Já si teď nejsem jistý, ty britský vlaky, jak to mají. Myslím, že na oranžovou je potom 25 mil za hodinu, že musíme zpomalit. Doufejme, že nebudeme mít oranžovou, že pojedeme krásně takhle, krásně se zelenou a na plný výkon. Zase to město, no takhle to město vypadá docela ošklivě, ale zevnitř byste to opravdu nepoznali, zevnitř prostě ten pocit toho města je fakt pěkný. Pěkná rovinka tady, kolik jedeme? 75, takový línej malinko teďko, rozjek se pořádně, máme 1, 2, 3, 4, 8 vagónů. A tady máme teďko najednou z ničeho nic, že půjdeme, nebo z ničeho nic, jestli jsem to přehlíd, jenom nejsem si jistý, ale jdeme brzdit, máme tady 70, výborně.
tohle stačí, necháme coasting teďko, malinko jestli jedem 71, ono je to jedno. To je ta značka, o který jsem mluvil. Máme tady teda 40 doleva, ale není tu žádný značení pro nás, jestli já jedu rovně nebo nejedu, takže já jsem prvé brzdil. Ale jedeme prostě teďko krásně těch 70, nemusíme se bát. Budeme přejíždět akorát jednu stanici malou, kde bychom si vlastně mohli dát i tuhle kameru takhle zvenčí, nevím proč je to teda dalo zrovna dopřový, ale dobře. Pěkný, jak ten vlak uhání, pěkně potichu. Mohli bychom? Co se děje? Co se děje? Ne, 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 neříkejte mi, já jsem zabrzdil. Ne, emergency stop. My máme emergency brzdu někde, je to možný pravděpodobně. Buď to já jsem to trignul, anebo je to součást scénáře, nejsem si teďko jistý. Ale vážení, musíme zastavit. A tady direction switch, já jsem vypnul direction switch? Jak je tohle možný? Master on? Power? OK, tady určitě se něco stalo teďko. Takže jo, emergency, zabrzdíme. Ale myslím, že nic tady jakoby řešit nebudeme teďko, musíme to teda akorát restartnout, takže s direction switch máme daný výborně. Teďko můžeme dát teda forward, tohle, aktiv, odbrzdit, no takhle, nejsem si jistý. A zkusíme, nádhera, už se zase můžeme rozjet. A to jsem tak plánoval, že tady pojedeme krásně těch 70 nebo kolik je tady limit, že nemusíme brzdit. A další vlak, tentokrát bychom mohli být vevnitř, když budeme míjet ten vlak. Ty zvuky, takový hodně, skoro neslyšíte. Pěkný, ale ono i v reálu, nejsem moc slyšet. No a tady my teďko jedeme krásně rovně. A dáme si takhle pohled ze stanice. To by se mohl dělat příště, až pojedeme rychleji přes stanici, jak to vypadá, protože to je moc hezký. Tak, hurá zpátky dovnitř. A teďko určitě budeme pozdě, no, za minutu 15, 2,5 míle, to nestihnu, to za boha nestihnu, natož aby jsme tam zastavili pořádně ještě. Budeme si hlídat tady, nevidím nikde, asi myslím, že pořád máme 70, nejsem si jistý, neviděl jsem nikdy nějaký rychlostník, že by nám ho to zvedalo. Tady ty rozmazaný kola, ta hra nám, tohle se už dělal Train Sim World 1, myslím, nejsem si jistý, co to znamená, proč to tady je takhle rozmazaný. Ale jinak bez toho, pomalu té grafice není co vytknout. Až na to, že no, level of detail jako má hrozně krátkou vzdálenost vždycky. Tady můžete vidět stíny, mám všechno nastavené samozřejmě na ultra, 1440p hraju, všechno na max, ale tak jako tak, i tady ty koleje, ten stín taky můžete vidět před námi, jak se vlastně objevuje na té koleji. Bylo by fajn, kdyby to výváři nějak, aby to nebylo tak znatelný, no, udělali. 1,2 míle. Jedeme teda přes limit. Pomaličku začnu brzdit, nebudeme to nějak hrotit, jedeme pozdě, takže přes limit můžeme. Pokud jedeme pozdě, máme povolení jet přes limit, to dává rozum, aby jsme to dohnali. A tady 0,8 míle, ok, přestaň brzdit. Myslím, že jak budeme, ale ne, ono to spadlo? Oho, vážení, to si děláte srandu. Ok, nevadí, tak jako tak. Tohle je docela smůla. Tak jako tak to tady ale utěfneme, vyšlo na to na krásně 20 minut, což je ideální čas na video pro mě. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, dejte tam určitě palec nahoru. Pokud chcete vidět víc a ještě neodebíráte, koukejte to změnit. No a samozřejmě, než to ukončím, chtěl bych poděkovat všem kachňákům za jejich podporu, chtěl bych poděkovat pečeným kachňákům a samozřejmě i vypečenému kachňákovi Tomášovi Zanovi. No a pro vás ostatní, pokud se vám líbí videa na tomto kanále a chtěli byste je podpořit, stačí zajít dolů pod video, kliknout na tlačítko připojit se a tam si můžete vybrat jednu ze tří možností. A třeba časem se dočkáte i konce téhle trati. Tak jo, díky za váš čas, mějte se fajn a čau!